Manželé po Vondrovi spolu žijí již 42 let. Pro jejich okolí byli vždycky vzorem dokonalé souhry a souladu dvou lidí, kteří se vzájemně respektují a doplňují. Jenže, jak se zdá, jeden z manželů to po letech vnímá úplně jinak a v manželství už nechce setrvat ani chvíli. Míra trpělivosti, kterou byl Antonín Povondra ochotný do svazku investovat, zkrátka došla a on podal návrh na rozvod. Má k němu ale opravdu pádné důvody? Rozhodnout musí soudkyně Barbara. Dobrý den. Děkuji vám, posaďte se, prosím. Soud zahajuje jednání v právní věci Antonína Povondry proti Evě Povondrové o návrhu na rozvod manželství podle paragrafu 755 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Pane Povondro, postavte se, prosím. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu? Ano, na svém návrhu trvám. Dobře, děkuji vám, můžete se posadit. Antonín vystudoval právo, ale svému oboru se nevěnoval. Celá léta podnikal v mnoha směrech a znalost práva bral jen jako bonus, který mu ulehčuje cestu. Rád také rozdával rady všem, kteří o ně stáli. Jeho pohled na svět je díky tomu černobílý. A přesně tak začal také vnímat své manželství s Evou. Po letech je pro něho černobílé a nezajímavé. Já vůbec nepochopím, co to Tondu napadlo. Takhle najednou z ničeho nic. Kdyby mu byla nevěrná nebo něco takového, ale nic podobného se nestalo. Já si život bez něho nedokážu vůbec představit. Paní Povondrová, postavte se, prosím. Jaké pak je vaše stanovisko k podanému návrhu? Nesouhlasím. K rozvodu není žádný důvod. Dobře, děkuji vám. Můžete se posadit. Eva byla celý život učitelka a i když na těžký úděl pedagoga dost často nadávala, zvlášť v posledních letech před důchodem měla svoje povolání čím dál raději. Bohužel se jí její profese dostala pod kůži natolik, že má potřebu vychovávat i dospělé lidi ve svém okolí, včetně svého manžela, a velmi těžce nese, pokud je její snaha odmítána. Podívejte se, já jsem měl Evu vždycky rád, ale momentálně už na to nemám. Je třeba udělat čistý řez a odejít. A myslím si, že to pro nás, pro oba, bude to nejlepší. Paní doktorko, předneste prosím návrh. Vážený soude, můj mandant se domáhá rozvodu manželství, které bylo uzavřeno na Národním výboře v Pardubicích dne 17.5.1977. Z manželství se narodil dnes již zletilý syn, jehož poměry není tedy třeba opatrovnickým soudem upravovat. Manžel má za to, že manželství již neplní svou funkci a je tedy pouze formálním svazkem. Manželství bohužel již takto nefunguje dlouhodobě a tudíž je nevratně rozvráceno a manžel si v něm nepřeje nadále setrvávat. Děkuji. Dobře, děkuji vám. Tak, pane Povondro, můžete se postavit, prosím. Jednoduchou matematikou jsem si vypočítala, že jste spolu 42 let. Ano, souhlasí. Dobře, tak popište soudu ty závažné důvody, které vás po tak dlouhé době vedou k tomu, že jste přistoupil k tomu kroku, rozhodl jste se podat návrh na rozvod takto dlouholetého manželství. V manželství s Evou se necítím dobře, v poslední době se stala nesnesitelnou a chci proto toto manželství ukončit. Co se tak zásadního změnilo, abych teda se konkrétně zeptala, že jste se rozhodl a podal tento návrh? V manželství jsme žili celkem spokojeně dlouhou dobu. Ano. Manželka je pedagog, učí na prvním stupni základní školy. Ano. Ale bohužel teď v poslední době došlo k zásadní změně, a to je z toho důvodu, že šla do důchodu, ukončila hlavní pracovní poměr, zůstala doma a má to na ní neblahý vliv. Neblahý vliv. V jakém slova smyslu? Chápu, že teda být pedagogem je náročné povolání, ale bohužel ona si
ty svoje návyky, které celý život předávala prvňáčkům, přináší i domů. To znamená, já se u ní cítím jako žáček, poškoláček a myslím si, že to není úplně důstojná role pro manželství. Nemají být dva rovnoprávní manžele. Pokusil jste se s ní o tom hovořit? Samozřejmě, jsem komunikativní člověk. Řekl jste jí, co vás irituje na jejím chování? Řekl jsem jí to, ale ona má ještě druhou profesi, kromě toho, že je pedagog, ona je i herečka. Takže ona mi dělá scény, nepřijala to jako nějakou zpětnou vazbu, kterou byla schopná řešit a chová se, někdy mi to připadá, když hraje Shakespeara. Říkáte, chová se jako herečka. Dobře, řekněte mi, jak se doma herečky chovají. Komunikace s ní vždycky skončí nějakou scénou, jsou tam emoce, jsou tam slzy a je to pro mě velmi těžký prostě s ní komunikovat racionálně. Dobře, mně by, pane Povondro, velmi pomohlo, protože zatím to není žádný argument, který jste soudu sdělil, není důvodem k tomu, aby soud viděl vaše manželství jako absolutně rozvráceno, nenávratně rozvráceno, tak, že by se nedalo vše zpátky dát do pořádku. Řekněte mi něco konkrétního, ku příkladu, že by vás nějakým způsobem svým chováním, ku příkladu, vydírala, že byste musel udělat něco, co chce ona. A to dlouhodobě. Něco, co může soud jaksi uznat jako relevantní argument k tomu, aby vůbec začal uvažovat o tom, že v tom manželství se něco děje tak zásadního, že může být rozvedeno. Těžko se mi o tom hovoří, ale abyste ten důvod znala, paní soudkyně, bohužel tady musím říct, je to manželská nevěra a ta bolí. No tak to tedy vůbec, to v žádném případě, Tondo, probohady, já jsem ti v životě nikdy nebyla nevěrná. Rozumíš, já jsem žila jenom pro tebe a po žádných chlapech jsem se ani nedívala. A to jsem tedy měla i nějaké nabídky. Nevěra, takzvané slovo do pranice, ale potřebuju znát konkrétní informace. Konkrétní informace je Jirka. No Tondo, to stane, myslíš vážně, ne? Vždyť jsi sama říkala, že máš nabídky. No, a jedna z těch nabídek byl takovej, že teda vznikl Jirka. Ty žádné, to moc dobře víš. Ne, prostě ne, já tohleto tvrzení zásadně odmítám. Prosím tě, proč se ke mně tady chováš takto hrubě, co si tady o tobě paní soudkyně asi pomyslí? Já říkám pravdu, já se nechvám. Ne, ty se mě chceš zbavit. Já jsem u soudu, no. Abych doložil důkazy. Jirkovi v březnu bylo 40 let. Bylo mu 40 let. Já to rozporuji. Já jsem žil celou dobu s tím vědomím, že prostě je to nevěra, takže pro mě opravdu je to zásadní moment, ale nějak jsem to překonal. Vy jste od toho okamžiku, kdy se vám Jirka narodil, celých 40 let žil v manželství s tím, že to není váš syn? Bylo to těžké, paní soudkyně. Proč jste to neřešil před těmi 40 lety? Chtěl jsem manželství udržet. Tam se jednalo to, že ona v té době měla více partnerů, potřebovali jsme peníze, takže ona fungovala tak jako společnice, nebo jak bych to nazval, nechci se vyjadřovat hrubě před soudem. Takže byly tam nějaké indicie, že... Že by to nemuselo být vaše dítě, že, nicméně ano, vydržel jste to celých 40... Ano. Dobře, vydržel ano. Jste to celých 40 let, každý pane, víme své, Evo, pane Povondro. Své. Děkuji, můžete se posadit. Tak pane doktore, prosím o vyjádření k návrhu. Děkuji. Je to nelehká situace, jsme si toho vědomi, ale vážený soude, moje mandantka jednoznačně s návrhem na rozvod manželství nesouhlasí. Popírá, že by manželství bylo nějak dlouhodobě a nevratně rozvráceno. Žádost manžela o rozvod po více jak 40 letech spokojeného manželství, je pro ní skutečně šokem, a doufá, že se jedná pouze o nějakou dočasnou kritickou fázi, kterou s manželem mohou ještě společně zvládnout. Děkuji. Ale já nechci. Tak, paní Povondrová, postavte se, prosím. Jak jsme vyslechli z úst vašeho právního zástupce, to, že jste se ocitla se svým manželem u tohoto rozvodového jednání, je pro vás šokem. Ano. Paní soudkyně, já bych k tomu možná dodala, že Tonda se chová občas jako osel, pardon, prostě, když si něco umane, tak na tom trvá. A já ho za to mám ráda. Víte co, já jsem si ho takového brala. Já jsem to na něm obdivovala, protože v mnoha případech je to
výborná vlastnost, no bohužel. Ještě si mě někdy se stane, u soudu. Někdy se stane, Evo, že tato vlastnost je prostě nepříjemná. Přesto máme tady jakýsi zásadní argument, argument o vaší nevěře. Váš manžel, pan Povondra, popírá, že by byl biologickým otcem vašeho syna. Je to jen jakýsi znak jakési žárlivosti, řekněme? Ano. Tonda je velice žárlivý a tady tato celá situace vznikla úplně jinak. To byla taková legrace, náš společný známý si dělal srandu, teď už vím, že nemístnou, že Tonda asi ne v těchto letech, ale zřejmě, když úplně, když byl Jirka malý. Ano. Že Tonda není podobný a syn si nejsou podobní, jestli je vůbec jeho. No a Tonda se to chytil a pak už mu to prostě začalo vrtat pořád hlavou. A pořád vlastně celých 40 let vám toto opakuje. Ano, ano, určitě. A víte co, ale mě to v životě nenapadlo být mu nevěrná. Opravdu já říkám, nikdy, nikdy mě to ani nenapadlo. A ještě ke všemu, když už jsem opravdu nevěděla, jak zastavit tady tyto jeho myšlenky, tak jsem mu sama říkala, ať si nechá udělat testy otcovství. Ovšem, to pán odmítl. Víte, zase ta umanutá hlava. Podle vašeho názoru tedy vaše manželství není natolik rozvráceno, že by mělo být rozvedeno? Já si myslím, že to je strach ze strany Tondy, protože on už má jít také za chvíli do důchodu. No a pak už budeme... čeho bát. Ale my budeme pořád spolu. My budeme pořád spolu. A ty se bojíš, že ti ujede vlak? Že to je poslední nějaká šance? Jaká šance? No určitě. Já se v tom manželství necítím dobře, protože já se cítím jako tvůj žáček po školáček. Já přicházím domů a slyším, Tondo, umej si ruce, no. Tondo, za chvilku bude večeře. Tak když... Já vím, že když přijde prvňáček do školy, takže ho musíš naučit, že si má uvat ručičky, že když se chce promluvit, takže zvedá ruku. Ale já jsem vysokoškolák, inteligentní člověk a ty se ke mně chováš. Já nechci být doživotním žáčkem magistry Evy. Nechci. Ano. Ne, ale nepřeháněj to, Tondo, to je moje profese, chápeš to? Já to nemohu odstřihnout a najednou nechat to všechno, co umím a vím doma a ve škole udělat něco jiného a ve škole to nechat a udělat doma něco jiného. Vždyť to jsou takové drobnosti, Tondo, prosím tě, nepřeháněj. To, co ty mi říkáš, mi naučila moje paní učitelka, když jsem chodil na základku, moje paní učitelka, už mě to naučila. A mně to stačí říct jednou. Ano. A ne, že mi bude říkat, Tondo, umej si ručičky, když jsi přišel z hospody. No. To bude asi nejlepší, když se odstěhuješ, ne? No to jsem taky chtěl, já si vemu kufry a klidně půjdu. No jistě, a kam ty bys asi šel, prosím tě? Toníčku, zlatičko moje, vždyť ty nemáš vůbec kam jít, anebo máš nějaký byt, který jsi zařídil, abych já o tom nevěděla. Budu bydlet na chatě, já si tam budu úplně v klidu vegetit, buď v klidu. Nachladíš se, uvidíš, jak ti bude zle. Tak. Manželé Povondrovi, já pouze konstatuji, že tady nejste u sebe v obýváku, anebo na chatě u krbu, kde si můžete takto sdělovat své názory a životní postoje na to, jak si představujete, jak budete dále spolu žít či nežít. Tady jste u soudu, řešíme návrh na rozvod vašeho manželství, nemůžete spolu takto diskutovat. Zažila jsem tady v soudní síni mnoho manželství, které byly opravdu velmi rozvráceny, které byly na pokraji, řekněme, konce, že ty hádky lidí, kteří už spolu nemůžou žít, vypadají úplně jinak. Z vás obou cítím, že jakýsi cit a řekněme emoce je ještě mezi vámi. Je patrné, paní Povondrová, že svého manžela stále milujete? Ano. Ano, mám ho stále ráda a chtěla bych si ho nějakým způsobem udržet. Co na něm konkrétně obdivujete? Je možná dobře, pokud to uslyší v těchto okamžicích, že je něco, co na něm obdivujete, že ho nejen napomínáte, ale jak si k němu vzhlížíte? Přemýšlím, protože ono je toho víc. Možná nejvíc mi imponuje, jak je galantní. Já vím, že možná teď to takto nevypadá, ale opravdu se dokáže chovat jako muž se vším všudy. A chrání mě naše manželství a já se vedle něho cítím velice bezpečná. To je moje opora, moje zeď, štít. Víš, tak, Tondo? Dobře. Pane Povondro, postavte se. Vy jste v průběhu manželství vystudoval vysokou školu, je to pravda? Ano, vystudoval jsem vysokou školu. Podporovala vás vaše žena v tom studiu? Musím přiznat objektivně, že na začátku během studia mi podporovala.
manželka. Sdělte soudu, jakou konkrétně školu jste vystudoval, protože je to docela podstatné, protože vím tedy, jakou školu jste vystudoval, protože to mám uvedeno ve spisech. Vím také, že toto studium je nesmírně náročné a chci se někam touto otázkou dostat. Takže souhlasím s vámi, studium je náročné, jednak jako z hlediska obsahu, ale i z hlediska financí. Jsem rád, že mi Eva v tu dobu podpořila, protože jí přišly peníze nějakým způsobem rodinný, takže dokázala mě podpořit a já zbytek života jsem jí to vracel. Tím, že jsem živil svoji rodinu, jsem se o ní postaral a tak dále. Takže ona mi jednorázově pomohla, souhlasím, ale zbytek života já jsem byl ten, kdo tu rodinu finančně udržoval, dobře, staral se o ní. Se takže nevyslovil. Ona se teď bojí, že teda, víte co, ona by odešla dneska, zůstala by bez peněz a ona nechce zůstat sama a bez peněz. To je hrozně špatná kombinace, věřte tomu. Já pouze... Evo, přiznej si to. Tu vaši výpověď, kterou jste právě učinil, vy jste vystudoval právnickou fakultu. Vy máte právní vzdělání, velmi náročné a sám jste řekl, že vám pomohla v těch začátcích vlastně financovat to vaše vzdělání a vůbec poskytla vám vaše žena veškerou péči, veškerý komfort, který jste k tomu studiu potřeboval, protože to studium je opravdu velmi náročné. Jak jste řekl, tak jste jí za to patřičně vděčný a tak dál, a tak dál, a tak dál. Nicméně chci připomenout ty vaše začátky. Děkuji, můžete se posadit. Znovu podotýkám, že zatím neshledávám nějaký zásadní důvod k tomu, aby to vaše manželství bylo rozvedeno. Děkuji, paní Povondrová, mně to bude stačit. Paní doktorko, máte otázky k paní Povondrové? Ano, děkuji. Paní Povondrová, prosím, ano? Postavte se. Řekněte mi, jak jste se tedy seznámila se svým mužem? Tak to bylo v době, když jsem ještě studovala a na naší základní škole potřebovali výpomoc, potřebovali učitelku prvního stupně. A protože opravdu to byla nutná záležitost, tak mě nechali pracovat, i když jsem ještě studovala. Ano, takže jste tedy vysokou školu dokončila až při zaměstnání, ano? Ano, ano, jsem na to velice hrdá, že jsem... To dosáhla, že jsem dobře ukončila. O rok později, pokud vím, jste se brali s mým mandantem, ano? Jak to bylo dále s bydlením? Tak měli jsme družstevní byt, nic velkého, 2+1, ale měli jsme střechu nad hlavou a mohli jsme začít zařizovat. Ano, kolik stál tehdy 2+1? To bylo velice drahé. Tehdy tedy opravdu drahé, 30 000. Tak kolik? 30 000 korun. No, to je opravdu nebylo málo na tu dobu, plus ještě vybavení, že ano. Kde jste na to tedy brali peníze? Vzali jsme si novomanželskou půjčku a pěkně pomalunku jsme tento dluh spláceli. Opravdu vám tyto peníze z manželské půjčky stačily? Museli. Museli jsme to. Já od svého mandanta vím totiž něco jiného. Nechcete tak se nám k tomu něco vyjádřit? To nevím, co? Jestli byste mi mohla trošku naznačit? No, jestli jste třeba si nějakým způsobem nepřivydělávala, nebo tak podobně. Teda, no tak to jste nemuseli. Tondo, proč? Tondo, řekni mi, proč? My jsme přece říkali, že tuhle tu etapu zapomeneme, že prostě to překročíme a že už to v životě nebudeme vzpomínat. Já přináším pravdu. Takhle to prostě bylo. Ty jsi byla společnice... No, ano, prostě ano, byla jsem společnice, ukřižujte mě. Ale já jsem se obětovala a ty víš moc dobře, proč? Proč asi jsem se obětovala? Abych já měla šatičky, abych si mohla koupit botičky a nalakovat nechtíky. A možná tě to bavilo? Možná tě to bavilo? No to mě vůbec nebavilo, jenomže nebylo zbytí, prostě jak tak, jste tady naznačili, peníze chyběly. Tak, pane Povondro, postavte se, vy opravdu tvrdíte, že vaše žena přinášela finanční obnosy z jakéhosi, řekněme, z jakýchsi aktivit jako společnice? Z mýho pohledu fungovala jako píp. No tak. Blázny! Ne, zeptám se trošku ze široka, společnice se vším všudy. Se vším všudy. Tondo, ty ses opravdu zbláznil. Přece to nemůžeš myslet tohleto vážně. Nikdy v životě. Nikdy v životě, opravdu. Můžete se posadit. Paní doktorko, pokračujte. Děkuji. Paní Povondrová, řekněte mi, měla jste někdy problémy s alkoholem? Cože? Já tedy nevím, jak vás toto ještě k tomu všemu napadlo. Tak dobře, já vám tedy položím tu otázku trošku jinak.
Přišla jste někdy pod vlivem alkoholu do školy? No to vůbec nikdy, teď bych přece přišla o práci. Já neříkám, že jsem abstinent, no tak to snad nevím, kdo v naší společnosti je abstinent. Jsem tam sklenička, ale neznamená problém s alkoholem. Já si přece nenapiju v práci, kde mám na starosti děti, teď bych o tu práci přišla. Já nejsem blázen. Ale to je velice zajímavé. Můj mandant mi tedy tvrdí něco jiného. Vy jste přeci ve škole jednou dokonce nadýchala. Jak to tedy doplnit, bylo? Mohu to doplnit, pokud bude třeba. To bylo celé nešťastná schoda náhod. Prostě kamarádka ve škole s kolegyně měla narozeniny, tak jsme si připili, tak jak se to běžně ve školách dělá, to snad v každé škole si připijou, tak takovým malinkým obsahem. Nebyla jsem opilá, prostě mi nebylo dobře, protože jsem se v ten den zapomněla najíst, bylo moc práce, zamotala se mi hlava a tím se to začalo všechno řešit. Já prostě nejsem alkoholik, nejsem, opravdu ne. Nikdy to dál v tom průběhu toho, té vaší, řekněme, praxe ve školství jste nikdy víckrát podobnou situaci neřešila? Nikdy jsem tuto situaci neřešila. Ne, jenom tady tato jedna záležitost. Paní doktorko, pokračujte. Děkuji. Paní Povondrová, jaký je váš zdravotní stav? No tak teď zrovna. Třeba 2 měsíce řeším zánět průdušek. Jinak tak nějak jako obyčejně starší člověk, něco mě bolí. Jsem tam tlak třeba. Já se vás tady zeptám na rovinu. Léčíte se s nějakými psychickými problémy? No, tak já bych neřekla, že se léčím. Spíše mám občas deprese, jak to teď tady tak poslouchám, není divu. Člověk dostává od života takové různé rány a víte, při té práci ve škole, to se vůbec nelze divit. Ale jinak léčení ne, to bych neřekla. Ptám se vás, máte předepsány od lékaře nějaké prášky, například na ty deprese nebo na jiné psychické problémy? Ano, mám předepsané prášky. Ano, děkuji vám. Já už na paní Povondrovou v tuto chvíli nemám žádné otázky. Zdá se mi, že její výpověď je velmi výmluvná. Tak děkuji. Pane doktore, vy asi budete mít otázky ke své mandantce, tak prosím. Ano, děkuji. Prosím vás, mohla byste tady soudu popsat, jak teď teda, když jste v důchodu, ale i než jste byla v tom důchodu, jak u vás běžně probíhal ta každodenní činnost doma? No, tak to není vůbec nic zajímavého, to je takový běžný život, já nevím, uklidit, vyprat, uvařit, prostě tak, aby to u nás doma vypadalo pěkně. Já se chci zeptat, máte teda teď nějakou určitou rodinnou krizi, měli jste už někdy nějaký takový problém? Podobný, trošku, ano, měli. A čeho se to prosím vás týkalo? No tak to byla taková lapálie, drobná, manžel se dostal do let, kdy chytil druhou mízu a začal se trošku nakrucovat před jednou slečnou. Aha, takže byl v podstatě byl vám nevěrný? Ne, to ne. Já si myslím, že vůbec ničemu nedošlo, protože ona slečna byla chytrá, mladá, takže ona brzo utekla, protože to bylo trošku směšné. Tonda vypadal trošku směšně, protože vedle ní cukroval tatínek s dceruškou. Jo, je mi to jasné, ano. Ono to totiž navazuje i na to, co jste tady uvedla na začátku, že váš muž má v současnosti strach, že by mu asi ujel vlak. Ano. Takže ono to s tím úplně souvisí. Vážený soude, já myslím, že moje mandantka tím, jak tady teďkom prohlásila, já jí nemám důvod si myslet, že nemluví pravdu, že se stará o chod domácnosti a o veškeré té činnosti, aby její muž se cítil dobře, když se vrátí domů. Já myslím, že tím v podstatě jenom dokazuje skutečnost, že má svého muže opravdu ráda, že ho má ráda 42 let, ano. Že v podstatě v jejím vztahu vůči svému manželovi se nic nezměnilo a dokonce v podstatě je ochotná udělat i určité ústupky, aby ten vztah nějakým způsobem zachránila. To je vůči mé mandance zatím všechno. Tak dobře, děkuji, paní Povondrová, můžete se posadit. Děkuju. Pane doktore, chcete pokračovat ve výslechu pana Povondry? Velice rád. Dobře, postavte se, pane Povondro. Vy jste tady slyšel teďkom svoji manželku.
42 let jste spolu a i jak vy sám jste uvedl, nebylo to prostě nějaké špatné manželství. Jenom teď tady po nějakých 40 letech zmiňujete nějakou údajnou nevěru, kterou jste mohl teda řešit hned, nebo jak jste uvedl tady k soudu, že jste chtěl udržet rodinu, to jste teda mohl tu rodinu udržet do dospělosti vašeho společného syna a pak jste to mohl nějakým způsobem se obrátit na soud. Nemusel jste čekat 42 let. Ale dobrá, pane Pondro, zamyslete se a odpovězte mi opravdu, až se zamyslíte. Nechcete tady u soudu změnit svůj pohled na věc a vzít tento váš návrh zpět? Nechci, jsem rozhodnutý odejít. Jste rozhodnutý odejít. Začít nový život. To je škoda, že jste rozhodnutý. Já jsem vám říkal na začátku, nechci být doživotním žáčkem Evy. Nechci. Vy si myslíte, že jste úplně bez poskvrnky? Snažím se. Snažíte se. A ta vaše psychika, není to také o tom, že vy sám, když se dostanete do nějaký tíživý situace, a to dejme tomu i v tom manželství nebo v zaměstnání, že se snažíte v podstatě jít i hned do útoku a nátlakem docílit svého za každou cenu? Není to tak? Ne, tak to není. Není to tak. Snažím se chovat racionálně. Snažíte se chovat. Dobrá, tak já budu pokračovat. Pane Povondro, ten váš nátlak, když jste v nějaké té tíživé situaci, nevíte si z ní v uvozovkách rady, nemáte tendenci to řešit tak, že se pokoušíte o demonstrativní sebevraždy? Ale to sem nepatří takovýhle nějaký věci. Pane Povondro, to sem patří. Odpovězte mi ano nebo ne. Možná. Možná ne. Ano nebo ne. Nikdy jste to neudělal? Jednou v nějaký tíživý situaci jsem měl takovou jakoby slabší chvilku, ale to se vyřešilo, to byla krátková záležitost. Ano. Nepřikládal bych tomu velkou váhu. Aha, pane Pondro, z vašeho pohledu to byla krátkodobá záležitost, ale to, že moje mandantka údajně podle jenom vašeho tvrzení někdy dělala nějakou společnici před 42 lety, to není krátkodobá záležitost, to vás strašně po 42 letech v podstatě demotivuje k tomu, abyste se svojí manželkou žil. Vážený soude, já tady na pana Povondru nemám další dotazy. Tak děkuji. Paní doktorko, máte otázky? Ano, děkuji. Tak prosím. Pane Povondro, zazněly tady argumenty z obou stran. Dobře, pojďme si říct jednu důležitou věc. Co ve vás, který moment ve vás vlastně vyvolal to nezvratné rozhodnutí k tomu, že jste se rozhodl, že se rozvedete? Bohužel, Eva, kromě dobrých vlastností, kterých si vážím, má určitou vlastnost, která určitě není protiprávní, ale je neetická. Můžete to více specifikovat, co to znamená? Má takovou vlastnost, že když se o někom dozví, že po něm zůstal nějaký majetek, nějaká pozůstalost, takže snaží se tyto lidi navštívit, snaží se jim přijít do přízně a výsledkem je, že prostě tu jejich přízeň dokáže přeměnit nějakou ekonomickou výhodu. Říkám, není to protiprávní, ale je to neetické a mě to velmi vadí. No tak jako ano, já jsem takže je to pro vás zcela nepřekonatelná záležitost, ano? Ano. A to je to, Níčko, ale velice zajímavé. Když jsem potom donesla peníze z bazaru, kde jsem tyto věci tedy uplatnila, aha, tak ty ti teda nesmrděly, že? Aha. To bylo v pořádku, to zase byla Evička. Řekněte nám, jaké vztahy má vaše žena v domě, kde žijí vaše rodiče? Tak, ty vztahy, zase nechci tady úplně prát špinavé prádlo, ale jenom naznačím, že samozřejmě nemá problém si od někoho půjčit peníze. Nejsou to dramatické peníze zase. Je to neetické, je to drobná částka, ale opět dělá to opakovaně. To znamená, její image, jak bychom řekli, není úplně ideální. A já si vždycky snažím o nějaké dobré společenské vztahy z hlediska mého postavení. A je to další věc, která mi Evo na tobě vadí. Upozorňoval jsem si na to, nedělá to dobré jméno ani tobě, ani mně. Proč v tom pokračuješ? Proč, Evo? Proč to děláš? No, tak jednak tedy jako se musím proti tomu vzepřít. Já nevím, kolik paní, si tedy jak si půjčuju. Paní Povondrová, postavte se. Pardon. Kdybych asi měla doma dostatek peněz, tak bych to asi nemusela dělat. Zřejmě.
Nebo si myslíš, že kdybys mi takhle vysázel přede mě dostatečnou částku, se kterou bych vyšla, že bych ještě něco takového dělala? Znova upozorňuji, že nejsem blázen. Já si myslím, že mě do toho to chceš jenom uvrtat. Kdyby si řekla, jsem v situaci, že potřebuji něco nutně, mohli jsme se jako manžele dohodnout a řešit to. A nebo říct, dobře, situace vznikla, vezmeme si spotřebitelský úvěr, řádný, a nedělat dostup podobně. Možná mi to vůči tobě není příjemné. Tobě, panu doktorovi, jo, říkat o peníze. Mohla si přijít, Tondo, vznikla kladné situace. Trpné. Tak, stačí, stačí. Děkuji, můžete se posadit. Soud pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědka Jiřího Povondru. Dobrý den. Tak, dobrý den, pane svědku. Je to sice všechno úplně jasné, ale formální otázka pro pořádek, v jakém stavu jste k oběma účastníkům jednání? Jsou to mý rodiče. Jirko, prosím tě, to nemyslíš vážně, že tady budeš proti mně svědčit? Mám pro Boha, nedělej tě, to. Mami, přestaň zase ty tvoje teatrální výjevy. Opravdu mě zajímají vztahy vašich rodičů. 42 let je dlouhá doba, tak dlouho to spolu vydrželi. A teď by se měli rozvést, jaké jsou jejich vztahy? No, doba, o které bych mohl mluvit, je dávno pryč, ta je pro vás nezajímavá. Vlastně já si vzpomínám jenom, jak jsem byl dítě, protože nyní už žiju sám. Tenkrát to jakž tak šklapalo, ale samozřejmě nějaký mráčky tam byly. Nebylo všechno zalito sluncem, ale jak říkám, teď už vnímám jenom střípky a oba rodiče se změnili a myslím, že matka se změnila mnohem více. V jakém slova smyslu se změnila? My už jsme tady slyšeli něco z úst vašeho otce. Ani se mi o tom nechce mluvit, ale dělá strašně velkou ostudu všude v okolí i v baráku. O tom jsme také už slyšeli. Co tak strašného vaše maminka dělá? No, ona je bývalá učitelka, tak bohužel to učitelství, tak to je diagnóza, kdy stále musí někoho poučovat, stále někoho mentorovat. Ku příkladu, byli jsme v obchodě a neustále poučuje prodavačku, jak má krájet salámy, jak má balit rohlíky, jak je dávat správně do igelitového pytlíku. Nesnesitelné. Opravdu, kam přijde, tam ji nemají rádi. Nemůžou ji ani cítit, protože je skutečně nesnesitelná. Přináší to následně nějaké zásadní konflikty? Samozřejmě, třeba u nás v baráku už nemůže k sousedům, ona chodí, ona když už, tak už se nechá od sousedů dokonce živit a tvrdí jim, že jí otec nedává peníze na jídlo. Ona chodí k sousedům na návštěvu právě v okamžiku, kdy oni buď to obědvají nebo večeří. A ona jde náhodou kolem, tam k ním se vetře, nedá se odbít. Oni sousedí ze slušností samozřejmě ani nevyhodí. Dobře. Ale v poslední době to už opravdu... Dobře, takže konflikty v podstatě na všech stranách, tak byste to mohl konstatovat. V podstatě rozhozeny jsou všechny vztahy, které původně normálně fungovaly. Sousedské, rodinné vztahy vašich rodičů samozřejmě. Přesně také. Přesně tak. Jak v rodinné, tak v okolí. A vy z toho vlastně viníte, nebo toho viníka vidíte ve své matce. Ano. Ano, dobře. Děkuji, mně to bude stačit. Paní doktorko, prosím. Zkuste mi ještě popsat, jakým způsobem to vaše maminka tedy dělá. No, matka... Jakože jde na návštěvu a prostě ona slyší, když se tam u nich připravuje jídlo nebo i cítí u sousedů. A téměř každého souseda v našem baráku tak to už několikrát navštívila. Jiříčku, ale já chodím jenom na návštěvy. Podívej se. Vždycky to bylo normální, že se sousedé navštěvovali. Já nechápu, proč toho teď tady děláš nějakou záležitost. Samozřejmě, mami, chodí na návštěvy je normální, ale ne vždycky v tu dobu, kdy máš dobře zjištěno, kdy tam ti lidi jí. Nezlob se, je to trapně, tak. A už z toho mají oni, jim to je trapné tě vyhodit, rozumíš? A to je ale zvláštní, že tohle já jsem nezaznamenala. A ještě jim tvrdí, že ti otec nedává peníze a že nemáš na jídlo. No, ale proč to neříkají mně? Proč to říkají tobě zrovna? Protože jim to je trapné, proto to neříkají. Vaše matka nejen, že chodí a snaží se najest u někoho jiného, ale ona také dělá dluhy.
Ano, je to tak, mám to uvěřeno ne u jednoho souseda, ale u více sousedů, že nejsou to částky nějak závratné, ale potom, když na to přijde, tak otec i já je musíme za ní platit, ty dluhy. No, tak tohle... A řekněte nám, jak jste se tohleto vlastně, jakési finanční problémy, které vaše matka tímto způsobuje, jak jste se o nich dozvěděl? No, já pracuji jako taxikář, pracuji jako taxikář a jednou jsem vezl našeho souseda, kterého znám od dětství a z něho vypadlo prostě, že mu moje matka dluží 3000 korun. Nechtěl to nějak říkat, spíše to z něho vypadlo tak nějak. No výborně, Jiříč. Ale... Člověk pomáhá lidem kolem sebe, dělá všechno, aby prostě všechno bylo v pořádku. Každého se snaží, aby s ním vycházel a toho se dočká, že vlastní krev mu vrazí kudlu do zad. To je výborné. Bez těch teatrálních gest, to, co říkám, je pravda. A je to možno, každý si to může v okolí ověřit. Ale tady si takhle nemůžeš vymýšlet, Jirko. Ale já si nevymýšlím, já jsem u soudu a já říkám pravdu. Tady si právě si u soudu, tak prosím tě říkej věci tak, jak jsou. No tak, tak já říkám tak, jak jsou, jestli to se nezdají, tak to je smutné. Pane Povondro, paní Povondrová. Paní doktorko, máte-li další otázky, prosím? Nemám, děkuji, mě to pro dokreslení osobnosti paní Povondrové stačí. Tak děkuji vám, paní doktorko. Pane doktore. Máte otázky? Ano, mám. Mě by zajímalo, jaký máte vztah teda se svým otcem? S otcem máme dobrý vztah, nevím, proč by měl být špatný. Dobrý vztah. A ten vztah byl takový vždycky, nebo jak to bylo? I v dětství? Jo, takhle to myslíte. No, v dětství byl ten vztah trošku, řekl bych, odtažitější. Odtažitější? Z jakého důvodu? Otec se domníval, že jeho matka má s někým jiným, že není mým pravým biologickým otcem. Prosím vás, kdy k té změně došlo? Právě v tu chvíli, když matka začala dělat takovéto, řekl bych, pardon, skopičiny, tak jsme se s otcem sešli, ano. A ten mě požádal, abych se pokusil matce nějakým způsobem domluvit. Domluvit, aby se teda nechovala tak, jak se Přesně. podle vašeho otce chová. Podle mého otce a podle ostatních a lidí, domluvil sousedů. A domluvil jste teda své mamince, nebo mluvil jste s ní? Já jsem s ní samozřejmě mluvil, pokoušel jsem se jí domluvit, pokoušel jsem se tu situaci nějakým způsobem urovnat. Jasně. Ovšem nedá si říct, má stále svoji hlavu a stále dává vinu na někoho jiného. Prosím vás, váš otec vás nějak motivoval, co tady máte vypovídat, nebo... Jak to vůbec bylo, že jste tady teda na základě... Mně se tady nechtělo k tomu soudu. Je mi tato celá situace je mi naprosto trapná, protože otec říkal, že jsme jedné krve a že naše rodina vždycky chlapové drželi pohromadě, takže musím přijít tomu soudu a říct, jak věci jsou. Pane Sedko, můžete to zopakovat, cože jste? Jedné krve. Jedné krve. Tak teď, vážený soude, nevím, jestli nejsem na nějakém jiném jednání, protože celou dobu tady poslouchám, jak moje mandantka byla svému muži nevěrná, jak on má celou dobu pochybnosti, jestli tady pan Svědek je jeho syn, a teď tady najednou se mluví o jedné krvi. Jak to mám rozumět, prosím protože vás? Otec má jistotu, že jsme jedné krve. Jistotu? Že jsem jeho syn. A ano. Jaký, prosím vás, nabil tu jistotu po 40 letech? No, posadili jsme si spolu, promluvili si a já jsem navrhl, že bychom se mohli podrobit testům DNA. Takže vy jste si udělali za mými zády testy, mě jste o tom nic neřekli. Vy jste takový lumpy, já se za vás úplně stydím. Mami, přestaň dělat ostudu, to prosím tě, ty tvoje teatrální gesta jako Bohdálka. Ale celou dobu tvrdí, že jsem mu byla nevěrná, víš, to je tak sprosté. A mě by jenom teda zajímalo, pane Sedku, jak konkrétně ty testy dopadly, co tam bylo napsáno? Jasně bylo prokázáno, Závěr. Že jsme otec a syn. Otec a syn, dobrá. Paní soudkyně, já bych chtěl ještě požádat... o doplňující otázku tady na pana Povondru staršího, protože já se nemůžu pomoct. Nedomníváte se, vy jste tady zmínil, že moje mandantka se chová neeticky, vaše slova neeticky, když občas někde něco dostane a prodá to. Nedomníváte se, že vy se chováte ještě hůř než neeticky teďkom? Vůči své manželce, která vás má ráda, která vám celý život pomáhala, a vy víte, že pan Povondra mladší je váš syn a ještě na začátku tohoto jednání jste tvrdil, že to není pravda? Já jsem celé to období jsem držel tuhletu rodinu a manželka se nechce rozvést jenom z toho důvodu, aby nezůstala sama s holým zadkem. Proto ona dneska nechce... Promiňte, moje mandantka... Jo?
Celý život pracovala, má důchod, má půlku vašeho společného bytu, ona by s holým zadkem nezůstala. To jsou jenom vaše liché argumenty. Vážený soude, já nemám další dotaz ani tady na pana Povondru staršího, ani na svědka. Tak, děkuji. Pane Povondro mladší, váš výslech je u konce, prosím, posaďte se. Děkuji. Soud pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědkyni Kamilu Jakubcovou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Tak já jsem kamarádka tady Evičky a zároveň jsem vlastně sousedka v jejich baráku, tím pádem znám oba. S čím přicházíte? No, tak je tady Evička, je vlastně strašný chudák. Manžel ze života přímo udělal peklo. Je to strašný takhle prostě na důchod a po tolika letech a také se chce rozvádět. No. Tak my jsme tady slyšeli mnoho kritiky na stranu tedy paní Povondrové. Co byste mohla o paní Povondrové soudu sdělit konkrétně? Paní Povondrová je, nebo Evička je hrozně hodná ženská a vzdělaná. Každému poradí. Pomáhá. Já osobně jsem byla za ní, nikdy mě neodmítla, vždycky mě poradila, pomohla. To se jen tak nevidí dneska už. Dobře, prostě... a pan Povondra? Pan Povondra se chová jako hulvát a neomalenec, neumí ani pozdravit, když jde kolem. A myslí si, že je prostě pupek světa, že všichni se musí klanět před ním prostě, takže... Takhle. Tak dobře, děkuji, paní svědkyně, mě to bude stačit. Pane doktore, předám rovnou slovo vám. Děkuji. A prosím, začněte. Paní Jakubcová, vy bydlíte v jednom společném domě tady s manželi Povondrovými. Jaké je podle vás jejich manželství? Já jsem obyčejná ženská, tak já nemůžu soudit. Myslím si, že jim všechno jako klape, že? Klape. Takže pověste mi váš názor, jestli jste někdy, když teda bydlíte v jednom společném domě, jestli jste slyšel někdy z bytu Povondrových nějaké hádky, dohadování, nějaký hluk, nebo... Ne, vůbec ne. Nikdy se nehádali, žádný hrámus nikdy nedělali. Ba naopak, vždycky, když vyšli spolu, usmívali se na sebe, taková pohodička z nich vyzařovala. Jasne. Jsme si všichni mysleli v baráku, že prostě taková idylka to je manželská. Dokonce někteří záviděli. Aha. Takže... Vážený soude, já už tady na paní svědkyni nemám žádný dotaz. Já si myslím, že v podstatě ona i potvrdila jeden fakt, že zatím do této doby nikdy nebyl žádný nějaký problém v domácnosti, v rodině, u rodiny Povondrových. Nikdo ze sousedů si nestěžuje, nejsou tam žádné nějaké problémy, tudíž se domníváme, že toto manželství není zas tak úplně rozvráceno, jak nám tady pan Povondra tvrdí. Je to jenom nějaká současná jeho krize a domníváme se, že by asi byla chyba toto manželství v současnosti rozvádět. Dobře, děkuji, pane doktore. Paní doktorko, vy máte otázky ke svědkyni? Jistě, děkuji. Paní svědkyně, říkala jste tedy, že jste s paní Povondrovou kamarádky, je to tak? Ano, říkala jsem to a jsme opravdu kamarádky. Ano, jak často se tedy vídáte? No tak... Denně, možná někdy i víckrát za den. Ano, no tak denně a někdy víckrát za den, tak máte k tomu třeba nějakou smluvenou hodinu nebo... Tak to je divná otázka. Nemáme. Prostě nemáte. Je pravda, že teďka v poslední době k nám chodila většinou, když teda jsme obědvali nebo večeřeli. To tak vyšlo. A tak jo, bavili jsme se o tom s manželem, mně to přišlo takový vtipný, že taková schoda náhod. Váš manžel to bere taky jako s takovým nadhledem jako vy? No víte, chlapi, ty frflají u všeho, prostě ten vidí mouchy na všem to. Tak to mě nějak vysvětlete. Bylo mu to divný, vždycky měl takový řeči, že jak když zrovna tady obědváme, nemáme klid, takže může se přijít a vlastně tak nám to nedalo, tak jsme ji vždycky dali, taky poobědvala s náma, ano. Povečeřila s náma. A tak ty víš, tak že přeci je to přišla, kamarádka. Taky bych samozřejmě přesně, tě ano. Pohostila úplně. Kamarád se to přece, jako je to moje kamarádka. To tak dobře, řekněte mi tedy, půjčila si od vás paní Povondrová někdy nějaké peníze? Tak to snad je naše věc, jako to je mezi námi. To ne, prosím, odpovězte, to není jenom mezi vámi. No, tak...
Půjčila jsem jí pár drobných, tak když jí manžel jak tady nedal na nákup ani. No, tak. Pár drobných, jaké částky to byly tedy? No, jak říkám, pár drobných, na nejvejš, tak nějakou tu stovku, tak já nemůžu víc. Však já už jsem taky důchodkyně a už snad nemám dobře, jako moc peněz. A vrátili jsi vám všechny ty půjčky, co jste jí dala? No samozřejmě, co si myslíte o Evičce tady? Vždyť, a kdyby ne, tak je to přece můj problém a my si to spolu vždycky nějak kompenzujeme. Mně připadá teď, že by nejlepší bylo, abyste se vy dvě chytli za ruce, protože já tady v tom nechci pokračovat. Nechci, Evo. Prosím tě, slyšela můžeš nechat Kamilu na pokoji. Když už si nenechal na pokoji, mě můžeš nechat aspoň jí. Tam chodíš ona je na jídlo, dobrá kamarádka a mě podpořila. Proč tam chodíš na jídlo? Ale ne. To je lež vedle lži. Ježiš, já teda nevím, Evičko, jak si s tím vydržela takovou dobu. Já už bych ráno kopla do zadku, takový hulvát je to. Pohráblo jedno. Však neboj se, neboj se na to. Já už o tom přemýšlím. Tak si vemte, za ruce se vemte a běžte. A bude to nejlepší. A já půjdu světem a budu spokojený chlap. Víš co? A já už toho mám právě dost. Jo. Tak ty tady chceš rozvod. Já už to tady nehodlám tohleto poslouchat. Já do mě se navážíš, já si to nějak zvládnu. Ty se navážíš do mé nejlepší kamarádky, která mi vždycky a tenhle se s tebou spřáhl ještě proti mě, aby mě tady pomluvil a udělal ze mě blázna. Evo. Chceš rozvod? Budeš ho mít a budeš ho mít za všechny peníze, abys věděl. Taky potichu ty moje kamarádko, protože ty se nám jenom přilepila, abych si připadala sama jako menší slepice. Pane doktore, to snad není možný, no tak tohle to řekne ženská, která dlužíš každému, kterýmu se podívá do očí v našem baráku. Takže všichni souhlasíte, že jediný řešení je rozvod. Jídlo a ještě rozhází celý byt, když všichni shodneme na jedné věci i vy, paní svědkyně. Nacházíme se všichni v soudní síni. Projednáváme tady návrh na rozvod vašeho manželství, se kterým původně vaše žena nesouhlasila a... Teď se to všechno obrátilo, protože to vypadá, že se k tomu návrhu v podstatě připojuje. Takže, vy se posaďte, pane Povondro. Vás se zeptám, paní Povondrová, postavte se, prosím. Zdali, to, co jste právě před soudem vyřkla, že se tady k návrhu připojujete, je pouhý jakýsi afekt, anebo jste si to vše dobře rozmyslela? Už jste se poradila se svým právníkem, pan právník, pan doktor vám sdělil, jaké jsou následné kroky, takže zeptám se, vy se opravdu k tomu návrhu teď s chladnou hlavou připojujete? Ano, moje rozhodování bylo sice krátké, ale zásadní. K rozvodu manželství se připojuji. Tak dobře. Paní doktorko, máte ještě nějaké otázky ke svědkyni? Ne, není třeba. Dobře, děkuji. Paní svědkyně, váš výslech je tedy u konce, prosím. Posaďte se. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování z vaší strany? Ne, děkuji. Děkuji, z vaší strany? Také nemáme. Děkuji. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Tak, v těchto okamžicích, protože došlo k jakémusi převratu, vás žádám o vaše závěrečné návrhy. Prosím. Vážený soude, samozřejmě i nadále trváme na tom, že manželství Povondrových je nefunkční a nenapravitelně rozvrácené a žádáme tedy soud, aby toto manželství rozvedl. Tak děkuji. Pane doktore. Vážený soude, jak už tady zaznělo, moje mandantka s návrhem na rozvod souhlasí. Dobře, děkuji. Přítomní, povstaňte a vyslechněte rozsudek. Za prvé, manželství se rozvádí. Za druhé, žádný z účastníků nemá právo na náhradu nákladu řízení. Děkuji vám. Soud skončil. Můžete odejít. Soud skončil a manželé Povondrovi odcházeli domů jako svobodní lidé. Před svědky řádně vyprali své špinavé prádlo a vyšťourali i to poslední zrnko prachu, které možná mělo raději zůstat v propadlišti dějin. Antonín Povondra se z města úplně odstěhoval a rozhodl se, že minulost odstřihne a začne s čistým štítem jinde.
Eva Povondrová po rozvodu také nedopadla příliš dobře. Prodala chatu po tetičce, zaplatila všechny dluhy, které měla, a nakonec prodala i svůj byt, aby se mohla přestěhovat do domova s pečovatelskou službou. Potřebovala totiž někoho, kdo by se o ní postaral.